prdele, má stejný skvěl. Do pr... Jaký kokot? Ty si děláš srandu, ne? Dělej. Tak jde teplouše miluju. To žijí. To jsou strašní žijáci. Já jsem přišel a dva jsem si tady vypůjde 90. Žiješ? Jo. Kde jsi? Uběhám kolem to. Au, dnes cílej. Budem stále cíl. Pojď, já ti ho ožiju. Gáš, ukáž, proč ho ožiju. Mubi. Fuck me. Fuck me! Bakel, tamhle. Co, odkaď? Já někde si byl, ale... Já jsem tam, kde jsem oživil. Bakel, tady si spavnil. No, už ho vidím. Už po mě, už jsem cítil kluky, ale tady za mnou. Pocené mi to. To ty jsou marný, ty od vás. Já tě oživím, dělaj, pocené! Oživil. Oh. Jo, on mě zabil váš! To je hajzo. A všichni se tady hlásí o pomoc. Já ne, já nemůžu. Ty jste super. Tyve, takový kus, takový alkohol, že? Dohrá se celý tým mrtvej, jo. Jsou marný ty vaši, tyve. Jo, počkej, běžím tam. Já ti ho oživím, Pojď sem. Au. Jo, dobře, díky, že jsme ho oživili. Asi, ale někdo napravil. Co, odkáď? Aha. Ty vole, 11:0, to jsem se do... Ty vole, kolik vás je? Právě, říkám, to už jim rád. Jsou marný ty od vás, tyve. Ne, Nebyl ty? Ne, nebyl. A už jsem byl za rohem tam u mě. Ej, debilové, ty vole, jaký pokud jsem hodil gra. To musím začít hrát, protože já hru se zavím na to tam. Já mě to taky jde, ale jsem mi trefit z granátem debutne. Ty vole, jsou tady vždycky dva. Vždycky. Jo, ty zrovna vyrovnaný. No tak já jsem už dneska utělil na vás. Kdyby vás je. Jsem to začal hrát. Protože jsem si nejdřív z toho dělal prdel a snažil jsem se jenom tak, abych mohl chodit s tebou. Jsem to začal hrát vážně. To beru pořád jako prdel. Ty vole, umíte hrát vykretem. Ou, kolik jsi měl života, mi řekni. 15%. Už mě oživil, vůbec jsem se nezlobil. Díky, díky. No, to si nějak nechá mrtvý. Ne, promiň, to jsem byl já. Ten jsem to zabil. No, já to vidím, ten kill. A vím, že už máš sérii 5. Promiň. Ty bys zabil dvakrát, víš o tom? Promiň. To mi nepomůže. To jsem já! Ještě to říkám! Dvakrát! Jsem já tam jednoho nech. Už se zabíj, jo. Hej, kde jsem to? Co? On hodil granát přes celou mapu? Sorry, dobře. A já ještě nestřídím, řvu to na tebe. Ten se kouknu na to jméno, ne? Jo, ne. To ti nenapadlo, jako. Ne, ale bylo to blízko. Jo, to jsem já, ten zádu. Tak po mě střílet. Dobrý. Ale přijde tam na tebe z boku. Tam ze zádu přijde, jakoby. Ne, proč to vzalo tebe? Oživení za 4287. Co to je? Aha, to jsem... Nějaký... Dobrý, zpět. Čtyřikrát už jsi mě zabil. No teď jsem ale nechtěl. Teď ty vole prostě... Už si ty. Ten ve okně ještě tady jeden teda. No jasně, já to vidím. To už jsi... Ne, já jsem nedělal kámej, koupil někde v boku. No, hej.
Takže jsem ti zabil tým. V pohodě. Já to bez nich přežiju. Stíchajte. Ne. Kde tě mám hledat? Teď tam běžím. Paka, tady je. A z boku dva. Jako přímo u mě je to v pohodě. Já jsem jako zapál. To jsi ty? Jo, bacha za tebou! Já tě ožím. Já jsem ještě přebíjel, kámo. Počkej, tady ještě jeden, za rohem. Kde? Tady, mě. Od tebe? No. A je tam u tebe. Teď jako teď vyběhne za mnou. Za mnou. Ty ne, teď mě zabij. Ne, jako já už ti říkám, že nebudu. Vyběhne za mnou. To se nechám popravit. Jsem měl nechat, aby šel prostě. Jo, 7x mě zabili, jo? A z toho 5x ty. 5x? Jo, 5x. Tolikrát? To je nepohadlo. Probejme. S tím si scouty, abych o tobě viděl. Jo, já se taky s tím. Jenom chodím a střílem, vole. Ty záživní. Vaši jsou marní. Jo, sorry. Co? Pohodě. Já to beru. Já jsem ti zabil hodněkrát. Aspoň jeden. Ty vole, 32 už mám. Já jsem to vzal. Já musím začít. Ty máš 26, ty to samý. Jsem taky, jo. To byl já. Dobrý, no, já koupil od toho snipera, vole. Jestli že vyhrám, tak si spolu zatancuju. Jo. Co, Vektorem na takovou dálku bez míření? Já jsem... To, vokolik to bylo? Koukni, kolik mám expů. To screenuj, kámo. Jsme toho spolu. Se jen tak nevidí. To musíš to dát na stůl. Fuck me. Tam chybí.